se domů nad ránem, kvalitním vínem omámem, střímem se stávají zatáčky, točí se svět sem na sračky. Nad ránem se možná domů budou vracet i rockeři, kteří si nenechají uprostřed letních prázdnin ujít tradiční festival Hanácké Woodstock v amfiteátru v Zámeckém parku ve Velké Bystřici. Vzhledem tomu, že letos je to jubilejní 15. ročník, tak jsme si trošku na tom line-upu dali záležet, takže máme kapely na náš Woodstock opravdu zářné, jako je Vohnout, jako je Alice s Danem Bártou, jako je Mňága, spoustu kapel tady regionálních, takže určitě k nám 2. srpna přijeďte. U začátku festivalu, na který se naučili jezdit české top kapely, byli 2 radní, starosta Pazdera a místostarosta Slavotínek. Oba 2 rockeři chtěli trochu poopravit klišé, že Velká Bystřice je Mekou pouze folklorní. Tak jsme vlastně založili spolu s dalšími 7 kamarády spolek, který vlastně to začal pořádat a tehdy mám pocit, že kolega Slavotínek přišel s nápadem, tak udělejme to jako Hanácké Woodstock. Když jsme tady Hanácká bašta kultury, tak to prostě udělejme jako Hanácké Woodstock. My celý vlastně ten festival máme koncipovaný tak, že vlastně tady v Zámeckém parku u amfiteátru je placená zóna se vstupenkou a venku na náměstí, kde jsou vlastně stánky s pivem, kde se grilluje, kde jsou prostě další atrakce, tak je vlastně volná zóna bez vstupného, takže lidi to mají rádi, někteří nechcou investovat do vstupného, tak si jdou jenom na pivo, poslouchají to přes zeď, takže myslím, že ten festival mají lidi rádi. Vstupenky lze koupit elektronicky nebo v kulturním a informačním centru ve Velké Bystřici. Pokud si pospíšíte, ušetříte. Prvních 300 zájemců je má za zvýhodněnou cenu. Vážení fanoušci roku, určitě doufám máte v kalendáři 2. srpna Velká Bystřice Hanácké Woodstock.